Fanúškom Slovana predstavujeme novú posilu Michala Šveca. Michal, zdravím ťa. Všetci ťa vítame v Slovane, držíme palce, aby si odohral čo najviac dobrých zápasov. Michal, poprosím ťa, aby sa tak stručnosti predstavil fanúšikom, kde si hrával doposiaľ v tvojej kariére, či si hrával za reprezentáciu Českej republiky a zároveň na akom poste hrávaš, či strieľaš góly, či brániš. Tak vlastne začínal som ve Slávii Praha, kde som pôsobil od 10 let do asi 10 let som pôsobil ve Slávii. Pak som prišiel na 4,5 roku do Heerenveenu v Holandsku. Přesto jsem byl vlastně od 17 až do 21 v reprezentaci. Tam jsem, dá se říct, odehrál všechno, co šlo. A v Ačku jsem působil asi jeden zápas přátelský. Nadržím té reprezentaci, odehrál jsem nějaké zápasy za reprezentaci České republiky, A týmu alebo 21? 21 jsem odehrál, dá se říct všechno. A co se týče A týmu, jeden přátelák, jinak zatím nic. Jasné. A posledná otázka na teba, na akom poste hráváš, kde s tebou rátajú v Slovane, na akom poste? Tak v Heerenveenu a ve Slávii jsem většinou působil uprostřed zálohy, defenzivní záložník, něco prostě okolo toho středu zálohy. A ještě ma napadla otázka, poznáš zo současných hráčov Slovana některých hráčov, či si s nimi v nějakom styku kamaráda, alebo si někdy s nimi hrával v nějakom jinom týme? S Jirkou Kladruckým jsem hrál snad v reprezentaci, jinak některý hráči, co mi říkal manažer, co tu jsou, tak prostě znám z reprezentace ze Slovenska. Jinak dá se říct, že s nikým nějak moc v kontaktu nejsem. Děkujem velmi pěkně a držím palce, nesmí dali Slovani.